Ahoj, děti, pojďme se podívat na stranu 21. Je nadepsaná B5 a začneme prvním cvičením. Vy víte, co se má dělat na začátku? Mhm, tak to udělejte, prosím. Výborně, přečetli jste zadání. Spočítej, nakresli a napiš. Spočítej, příklady. V barevných rámečcích nakresli. Aha, spíš označ na číselné ose, kde se ten výsledek nachází, a potom napiš jo, označit to místo číslem. Tak si to můžeme vyzkoušet. Tak, 13 plus 1, to je jednoduché, to je 14. Tak, a jak to poznám na té číselné ose? No, tady je trošku nápověda, hle, ta nápověda to jistila jak. Jo, už vím, oni jsou tady ty silnější čárky, a tahle na začátku je určitě 0, 1, 2, 3, 4, 5, tahle ta bude po 5, 10, 15, jasný a těsně i hned před patnáctkou je 14, takže fajn. Jedeme dál. 5 plus 3 rovná se 8. Tak mám vlastně dvě možnosti. Buď to po jedné odpočítávat od té 14, a nebo se orientovat podle těchto silných. Takže 0, 5, 10 a to už se moc. Takže O 1, 9, o 1, 8. A já to teďka zkusím odpočítat o 14, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Jasný, ale ještě jsem tam co, neudělal tu čárku. Tak, a vy na ní nezapomenete, protože ten zbytek, ty čtyři, vypočítáte, označíte a zapíšete samostatně. Takže prosím, přerušte si video, dejte se do práce a po chvíli si porovnáme svá řešení. Výborně. Hotovo. Tak, já si otevřu to řešení, trochu ho zmenším. Tak, tohle už budeme vidět. Tak, co jsme už udělali? Udělali jsme tady těch 14, potom těch 8 a tady budeme pokračovat. 11 plus 1 rovná se 12, takže tady se našla 12, dalo se to odpočítat od 14 ze zadu, 14, 13, 12, nebo od desítky, 10, 11, 12. No a tu desítku jste použili, obtáhli jste ji žlutě a dopsali jste, že je tam 10. Hnědě 10 minus 7 rovná se 3, tak to jste našli tady, buď od začátku 0, 1, 2, 3, anebo 5, 4, 3. No a 9 minus 8, to je taková šedá barva, rovná se 1 i hned za nulou, která je tady znázorně na tou první silnou čárkou. Máte to také tak? Já si myslím, že ano. Takže já vám gratuluji, no a pojďme na další cvičení.